Dobrý, už natáčím. Už teď. Tak. Ahoj. Ticho. Tady dneska s Debkou. Seš Debka, ne? Jsem Debka. S Debčou natáčíme první Let's Play, neboli Let's Play 1, první díl, epizoda 4 z první části a nevím, co tam všechno ještě je. No, tady z terárky, jo. Tak začneme, no. První bychom si asi měli postavit takový ten luxusní vilu. Hrajeme to poprvé, jo, takže nevíme vůbec, co se tam dělá, takže když tak pište do komentářů, co a jak, co budeme dělat v příštím díle. A to bude všechno, tak čau a teďka už je konec. Ne, ještě to samozřejmě pokračuje. Cípni ty svině zelena. Tady každý si nazbírá trochu svýho dřeva. Dáme si obyčky. A pak si navzájem odbouchneme baráky. Dáme si obyčky, je to dobrý pet. Pet, to je blbost. Myslím, že hnedka na začátku jste si všimli v tomto intru, jak mám hezkého panáčka. Že jo, taky dědek starý kůl. To není dědek, to je kouzelník. Kdo nesnáší Pogov skin, To je kouzelník. dá like. To je kouzelník. A moje máma. Mám na tebe dát kouzlo? Zapneme si PvP, jo, tady. Tady to je PvP. Ne, bys mě ještě zabil. Zapni si to. Jenom, zapni si to, jenom pro jistotu. A jak asi? Dáš inventář a pak tam máš ty dva meče, tak na ty klikneš. Aha. Tak, ještě do mě neútoč, ještě do mě neútoč, hej. Pojď ty pustý. Co? Chceš bitku? Tak jo. Zastav se, ty Winner. Tak. Takhle to dělá pro. HP musí být. Sice mám už jenom 2 životy, ale to vůbec nevadí. Ty dorazím kladívkem. To je v pohodě. Takže pan Debca. Je to Debca, že jo? Debca. Radši si tak. Máš tam? Dívej na to. Víš, že... Ty cigáne. Víš, že to je moje dřevo? Ne, moje. Já jsem cigán. Dřevo. Zdarma. Moje. Tak, tady je nějaký hrob, tak to se kouknu. Pokopaj s falling walku, swinless stopit with Debča super hammer. Oh fuck. Nech to je můj kamarád, jmenuje se Alfred. Chudák. Za to ti zabiju. Jdem si postavit domeček. Jo? Tak já taky. Ale ten hrob ten je můj, teď se schovám k sobě. Já nemám hrobeček. Já mám. Já si ho si potřebuji koupit. To je můj hrob. Počkat, já si ho taky přivezu. Musíš s tím kladivem ho čornou. Jsem si taky všiml. První zabil toho slima. Najednou, co si z toho všim? Kdyby jsem ti to neřekl, tak bys už byl dávno mrtvej. Ticho, A tohle je moje část, tady nebudeš stavět. Bez dělku. Zajít. Chudáku, lítla mu hlava. Žádnou neměl. Měl takovou špičatou. Špičatou. Hej, já mám nápad. Prdeli, skudra. Hej, já si jdu pro kámen, jo. A pak ti nic nedám, jo.
Hej, ty cigla. Nemám tě rád. Ty měl Já tak. jsem ti chtěl dát jeden kus, ale teďka už ti nedám. Já vím, že mě tak máš rád. Teďka ti to tady vykradu jako šmídu. Bez dělku. Ty jsi čorka. Jseš plesnivý chuj. Ty bezdělák. Jako já. Bez dělak plesnivý seš. Ty bezděčka. Hej, zajíc další. Cooper. Ty zabíjíš zajíčky. Jo. Někdy docela smrděj. A celkem festově. Že jo. Natočíme to jenom do noci, jo. Do noci a pak bude další díl v noci. No, natočíme 2 díly za sebou. V pohodě. Ale ani to neříct. Ani to neřeknu. Jak vysoký to má být na dveře, omega. Na dveře, haha, ty máš hovno. Jsi pěstný. Co k tebe udělám domácí sandwich. Já sebe domácí slaninu. Mňam. Heč, dokážu si vymknout. Ne, mám to luxusnější. Jak to odemykáš ty dveře? Užívám kšity, víš, kšity místo. Kšity. Prosím, ať to vyjde, paráda, šlo to. Minecraftáku, zdravím tě. Já vím, že určitě ode mě máš odběr, tak... Vím, že sleduješ moje videa, že jsem tvůj fanoušek. Krafťák si vykraftíme. Nebo jak tomu říká Minecrafták, crafting table. Crafting. Jak tomu říká Pogopaj. Crafting. Jak tomu říká Pogopaj. Já tomu říkám kraftící stoleček. Ježíš, ono bude noc. No si nemůžu udělat díru. Tak to nevadí. Natočíme to do rána. Že jo. Bude ráno, se pobliješ. Jsem špěstí, vole. Že jsi špěstí. Cože? Máš nějaký carry na mojí mámu? Ano, tvoje máma je... Tak. Tvoje máma. Cože? Nějaký carry? Tvoje máma je tvoje máma. Abys to věděl. Aha. Kdyby tvoje máma ne tvoje Já máma. jsem myslel, že jsem adoptovaný. Ty nejsi adoptovaný. Máš hezký dům. Já vím, já totiž nejsem bezděk, že jo? Ne, ty jsi jenom hacker. Hacker. Sakra, já jsem si Hacker. to Já si dám hlíněnou zeď. Jsem totiž depku. Ti lepší mají hlíněnou zeď. Hardcore. Tohle z toho hrajem hardcore, jo, jako Terraria. Terraria hardcore. Ten, kdo to nehraje, tak ten je úplně trapný, jo. Takže asi jako depča teďka. Depčovi, vyslum si to trochu, topor, ne to slyšet až sem. To jde slyšet až sem? Jo. Vyslum si to aspoň o 3 hlasitosti. A co si mám s tím? Hele, neděj se mě debil, jo. Já nevím to. Že tě to baví. Právě se mi zničil celou věc. Zeď. Tak bez děku. Teď máš nosnej barák. To je kosmická loď. Griefing! Cigán! Ty cigáne! Kámen. Dobře, vrátím ti to. Tady. Hajzl, opravdu. Mě tam nejdou na dveře. Dej je tam, dělej ty bezděláku. Jak to, že... Co jsi mi s tím dělal?
si mi grýfnul do metek. Bezďák. A nevrátil jsi mi dveře, hajzle. Ještě nemám rád. Hej, tady... ten slime zabil mýho zajíče. Já myslím, že zabil tvýho praotce. Hej, zombík, paráda, hej, toho dám. Au. Au. Nedá. Nes. Hej, už jde sem. Už chci do mě dole. Hej, jak závidí úplně, jak to je na něm vidět. Jak to je na něm úplně vidět, jak závidí. Vidíš to? Zombie. Taky to není normální zombie, že? To je zombie, který žárlí. Cigán mi! Ničí dveře, omega, cigán. Mám tady kámoše. Hej, hustý, ty vole, ty vole. Furnace, já chci furnace. 4 dřeva, 20 toho. Co to je? Co to je? Haha, chci jít pro. LOL. Tady je tolik věcí. Myslím, že to je můj barák, ale to ti asi nevadí, že? Ještě trvá, než si jde dolů. Jsem střelec, úplně. A zase nahoru, tyjo. Nahoru. Zase chcípnu, no. Já mám doma svoje vlastní oči. Kdybys chtěl pomoc ode mě, tak stačí víc. Ale mám otevřený dveře. Aha, on se ke mně Takže mám 35 luků. Já jsem chtěl 1. Já ti jdu pomoct, jo? Bacha. Mi grývky, jo, možná. Démon A. Super. Démon Máš tady gay. zombíka, já ho pustím dovnitř, jo? Já jsem lukostřelec, neboj se. Jsem mlák. Jsi debil, kterému zavřu dveře. A já jsem ten chytrý, který si je zase otevře. Tak to si zavřu. A ty hroby ty si vezmu, jo? Protože myslím, že je nepotřebuješ. A ten krafťák se mi taky šikne. Ne, ty blbečku. Dobře, už tady, už ho máš zpátky, už ho máš zpátky, už tam je. Počkej, už tam je. Vem si ten krafťák. Koukni, on se ti chce snažit dostat dovnitř. Já ho pustím, jo. Ti nemám, ne? Mně jedno, když Co ho mu je? pustíš. On se mě bojí? On tě Mě nemá. normálně bojí? No ne. Koukni, jak jsem ho zapálil bez těla. Hej, ty jsi mi čorl šít. Já se od něj chci něco koupit. Od zombíka, Ne, od jo. toho, jak se jmenuje, Steve? Nebo jak se jmenuje? Stevie! Máš nechutný barák, ale nic si proti. Nic jako proti tobě, ale máš celkem nechutný baráček. Aha, tady jsou 2. Tak ty tu nebydlíš. Teď jo, já mám... Ježiš, Tak já si můžu dolit... už mi nezavíráš dveře. Tak já si můžu dolit svůj bůtum, že jo? Tak, ukaž. Help. Co se dá vykraftit z hrobu? Aha, nic. A z ořechu? Taky nic. Z hlíny. Už se dáš vykrát. Mudbrick. Jako tam ve smíťance. Hustý, já chci mě nemá rád. mudbrick. Nechceš žaludy? Jednu cedulku chci. Máš žalud. Ať máš to příklad. Edit. Tak dáme si nějak... Dáme si houbičky. Dáme si houbičky.
No, tu máš houbičku, dáme si houbičky. Já si dal houbičku. Mňam. Jaký zombie se mi tu Podívejte na tu dostává. cedulku, co tam máš napsaný. Tam u mě. Co si děláš? Tu jsem si vykraftil. Hej, kde mám šíp a luk? Takový negře. Zombíci jsou trapný. Doopravdy ani neexistují zombíci. Ty neexistuješ? Jako ten je můj. Musíš na ně opatrně. Padej z mého domu. NPCčko. Má hlavu 2 roky. Edit? Pokopaj, mister. Hej ty, Srana. takový. Už by mohl být den. Je král. Já jdu prozkoumat. Já tam chci další NPCčku. Aby jsem od něj mohl kupovat. Protože když tam máš stůl, že jo, a světlo, tak by se tam mohl stavnout nějaký NPCčku. To oko mě pronásleduje. No si jdu Mě pronásleduje. Já jdu s tebou, protože ty bys to nepřežil. Hej, sorry, mám jeden život poslední. Máš pravdu, to nepřežiju. Je, NPC už jde ke mně radši. Hej, pomoc, čo, já si nedělám srandu. Au. Proč jsi mi nepomohl? Protože NPC tě nemá. Kam jdeš ty svině? Mohl jsem ti nabídnout Se blíží kafe. ráno, takže za chvilku přestaneme natáčet. Hm. Hm. Zombie. No. Fakt hovado jsi. Dík, Jdem. Parádejme. mě mrzí. Mám Cooper. Proč jsi mi nepomohl? No, tady jsou 2 hroby. Protože mi tu někdo griefuje dům. Zombie 43. Do strany oko. Ježiš, ne. Plus si. Jak se jmenuje? Set. Co to je za jméno? Cooper Ore. Cooper Bar. Jenomže já chci tu pec, že jo? A na to potřebuji kámen a dřevo. Zabij to oko. Já si jdu Zabij vykraftit to. luk. Pak mám 10 těch seker. Kopání totiž nemá rád. Ukopání je násilný. Pojď pokopání, už jsem měl obětí. Z čeho se kraftí šípy? Myslím, že ze dřeva a z kamene. Oko. Au. Pokopání, honí mě 2 oči. Tak, bez dělku. Jdu je nahnat na tebe. Oni chtějí tebe, ne mě. Ale to by uberou. To je moje, nech to. Dej mega ultra rychlej grief. Už bych tu pec snad mohl mít hotovou. Takže. Crafting, co na to potřebuji? 30. Dolů. Furnace tady. 20 tohle. 4 tohle. 4, 20.
30, dobrý. Je skoro ráno. Už je Hej, ráno. já jsem dobrý. Ej, už je ráno. Jseš hovado. Máš ale... Ty máš ale Vypadni. hustou pec. Vypadni. Táhni brýfe. Můj dům je dvakrát rychletější než ten tvůj. Haha. No, s tím bych se ani tak nechlubil. Z čeho se dělá pec? OMG. To bys chtěl vidět, co ty hovado. Trochu nazbíráme světla. Co mi to neřekneš? Grey brick. Stone brick. Co se dá dělat z grey bricku? Tak nám to řekni. Set. Nevím. Já nejsem takovej cheater, abych znal Terrarii aspoň. Co se dá kraftit z dveří? Nic. Díky teda. Si nechám udělat dvojbarevné. Red torch. Topaz. Hellfire. Silk. Tak. Furnace. No, už to asi ukončíme. Jo. Takže loučíme se s váma. Další díl bude to nevidět. Takže čau. A pokud páj smrdí. Napravdu. Už jsem zase týden nebyl. Fakt?